Dárek párek, mé jméno je Martin.cz a jsem tu u dalšího videa, Zase jsem to splet doprčit, ale jsem tu u prvního videa ze hry Metin 2 a jsem tu na mých hlavní postavě, není to zase tak nějaká sláva, ale jako myslím si, že není to ani zase tak špatný. Budeme expit. Ještě sem přijde moje bovka, ale to udělám za chvilku. No. Tak. Jo, moc si to nedávám, jo, takže když to zvete, když si to nebudu. Nazdar, nechceš mi natáčet. Napište do komentu, jestli jako se na to někdo kouká, samozřejmě, jestli chcete, abych hrál na této postavě, anebo abych začal úplně od znova. Já si myslím, že asi budete chtít spíš od znova, ale už je přece jedno. Jestli někdo bude chtít, tak bych mohl natáčet i z Ofiku od začátku, protože já to mám úplně lamský postavy. A taky bych mohl ještě někdy natáčet Sims 3, ale to úplně nevím. Takže bych vlastně mohl i docela... ještě jedna připomínka, to jsem chtěl říct jako první, ale tomu jsem se nějak nedobelhal. Bude natáčet i moje kamarádka, to bude natáčet jenom Sims 3, ale bude natáčet i dodatky, to já budu natáčet jenom obyčejný Sims 3. A jak budou dlouhý videa, to budou, já nevím, kolem 10 minut, 15 minut zatím. Když se vám to bude líbit, tak když tak potom můžu navýšit. No. No fakt, teďka můžu. Ne, to dobrý. Takže tohle video asi, já nevím, tak 9-10 minut. Maximálně, no. Tak, já si sem přijdu jenom s bavkou. No, ještě nepřijdu. OK, takže nic. Jdeme dál. A... co bych vám mohl povídat, no, můžu vám ukázat trošku mojí tu, no. No, nic moc. Nemám tam nic za menu, tohle jsem koupil od Sury, takže tam byly bony na Sury, ale trošku jsem to přetočil. Pak Helmutu vůbec, to jsem vůbec neřešil. Pak chtít taky, prostě úplně to, prostě jsem lama, no, já vím, no, už bych měl mít ty věci od 90, ale mě se nechtějí dobovat ty slzy, ale někde na to dojde určitě. A nebo bychom to mohli taky hrát střídavě, že chvilku bych jedno video hrál za tuhle postavu, jednu za tuhle. Jako střídavě a já si myslím, že je to takhle docela dobrá. Počkejte, asi tak navýším. Jen si když nemůžu nic jiného. Tak. Doufám, že naše videa se vám budou líbit. Myslím si, že to nebude zase tak strašný, ale nemyslím si, že to bude ani nějak moc dobrý. PvP výbavu ještě ani nemám udělanou, prostě vůbec nic, jo, prostě už mám jenom tak trošku ninju udělanou na PvP, ale to je strašná lava, ale to necháme když tak na jindy, na příští video, když tak uděláme pár PvPček. Tak. Víte, já si sem přijdu teda na rychlovku s bavkou, teda ještě ne. Jestli se ptáte, kde expím, tak byl to Variong, ale teďka je to už nám, nebo nějak tak, já teďka úplně přesně nevím. A
budou i nějaký jakože třeba i vylepšený videa, jakože budu třeba jenom vylepšovat, takhle jako, nebo taky budou timelapsy na levely, což bychom taky mohli udělat, no. Dneska, já nevím, ještě tak těch 5 minut, no, tak nějak bychom mohli udělat videjko a půjdem. Já si myslím, že takovýhle typ videí nebude zas tak zázračný, jako si všichni myslíte, a nikdo mi to tak spí, nikdo koho to nechci. Ale já ti to nechci. No, já si tam přijdu jenom s bavkou. No. Ještě ne. Ježišmarja, tak ona se to nedá ani klidně expit, no to je strašný. No. Tamhle. A teda jinam, až tady budu. To tam takhle, počkat, to trošku lak. Jo, Jungrang se to jmenuje. Tady mám buffku, kdybyste se ptali, tak mám buffy 74,8, není to žádná sláva. No, ale tak mě to stačí. Tam, teda pokusím se tam dojít s buffkou, počkejte. Sakra. Ne. Tak, ale tam to je moje bavka. Myslím, že teďka umřu. To jsem říkal. No, nebo jo. Ne, nemůžu. Co já. Tak si dáme buffy. A půjdeme někam jinam, aby jsme mohli takhle sem půjdem. Protože tam jich je docela hodně, tam jsem expil tuhle postavu. Říkám, není to zase tak dlouho, jako jsem dělal tuhle postavu. V tím díle určitě nebude jenom o expení, jo, prostě tady o ničem jiným. To je jasný, můžeme třeba příště to zkusit zabít draka, ale tak to si myslím, že se nám nepovede. Ale jo, myslím si, že tam to bude vycházet, ty videa budou vycházet trošku častěji, když má jenom těch 10 minut. Jo, a budeme se tak nějak střídat s tím Simsem, s tou kamoškou, a ona vám řekne všechno ostatní, já úplně všechno nevím, ona prostě řekla, že budeme natáčet, tak prostě budeme natáčet, no. Se mi nabídl, že budu teda natáčet s Metinu, tak ok, dobře. A ještě tu 1 minutku bychom dát mohli, no, a pokud to fakt ukončíme. Ještě není tady přechod, tady není, sakra. No. Já bych se teda s váma asi loučil. Pro dnešek si myslím, že jsme to udělali celkem dost. Tak a doufám, že se vám naše videa budou líbit. Sakra jsem se přeřekl. A dejte když tak like. A čau.